říct, ne? Mohli jsme to řešit. Máš očividně nějaký blok. Postav se tomu. Ale mám strach. Kdo jiný by to měl zvládnout? Ty lži, který rozkecáváš o Davidovi, to přestane. Je to jasný? Tohle přece nikdo nepotřebuje vědět. Prosím, mluv o tom. Je to strašný, seš oběť. Lidi si o tom budou číst a budou si na tebe ukazovat prstem. Tohle pomluva, to je trestný čin. Konfrontuj to. Nenech se prosím zatáhnout do něčeho, co sama nechceš. No už to v sobě nemůžu dát řet, chápeš to?